Dobrý den, nejdřív bych vás rád přivítal taky na konferenci. Když navážu na Tomáše, tak podnikal jsem a řekl jsem si, mít příležitost být v projektu jako je Heureka stojí za tu změnu. Za změnu být u něčeho velkého, u projektu jako Heureka, která radí nakupujícím, kde nakoupit, co nakoupit. Tématem mojí prezentace právě bude chování zákazníků. Jak se chová zákazník při vyhledávání produktů a výběru produktů na internetu. A druhá otázka bude, jak se chová zákazník při výběru e-shopu, ve kterém nakoupí. Na začátek jsem si pro vás připravil pár čísel. Tuší někdo z vás, co ty čísla znamenají? Nějaké tipy? 6 milionů uživatelů. Odhad počtu uživatelů na českém internetu, české populace internetové, více jak 90% má zkušenosti s online nakupováním. Ty odhady se trošku různí podle různých studií. Někdo říká 93, někdo říká 95, v rámci průzkumu na Heurece dokonce 97%. 37 miliard. To je útrata českých zákazníků v českých internetových obchodech dle Asociace pro elektronickou komerci v roce 2011. Otázka, proč zákazníci preferují nebo nakupují na internetu, tak z našeho průzkumu vyplývá, že pro 42% dotázaných je tím hlavním důvodem nižší cena. Pro 36% úspora času a pro 11% širší sortiment. To, že vyhrává nižší cena, neznamená, že zákazníci preferují nejnižší nabídku. Cena je určitě důležitá, ale není to o tom, že co je nejlevnější, která je nejlevnější nabídka, tam zákazník nakoupí. K tomu se ještě vrátím. Jak se chová zákazník při vyhledávání a výběru produktů na internetu? Ten základní pohled je, že zákazník se snaží najít produkt o co nejlepším poměru ceny a kvality. K tomu potřebuje samozřejmě informace. Čte recenze, diskuze, hledá informace i na stránkách shopů, čte si popisky a tr. Kde je vyhledává? Tak do našeho průzkumu slovenského října 45% využívá vyhledávače, jako je Google, Seznam a tak dále. Roste podíl porovnávačů a nákupních rádců. Do našeho průzkumu vyplývá, že 36% využívá nákupní rádce. A 14% vyhledává v obchodech, které zná. Jedním z nákupních rádců je tady Heureka. Je to celkem logické, proč jdou na Heureku, aby zjistili o produktech, nejenom o těch prodávajících. Na Heurece naleznou více jak 3 miliony produktů z více jak 21 000 shopů a Heureka aktuálně má návštěvnost okolo 2 milionů reálných uživatelů měsíčně. Což z Heureky dělá nejnavštěvovanější web v rámci českého e-commerce. Jak jsem říkal, Heureka není pouze porovnávač cen, je to nákupní rádce, který se snaží uživatelům pomoct při tom výběru produktu a následně i výběru shopu. Co zákazníci řeší, tak je určitě ta kvalita výrobku. Jedním z prvků, na který se dávají dost pozor a co řeší na Heurece, tak jsou produktové recenze. Setkáme se s tím i na stránkách shopů, myslím si, že to je celkem dobrá věc, snažit se zákazníkovi dát zpětnou vazbu, jak je daný produkt kvalitní. Na Heurece jedna z novinek jsou produktové otázky, kdy na různé typy produktů pokládáme speciální otázky. Byly 2 úkoly, co jsme si od toho slibovali. Jeden je snažit se pomoct těm, co píšou recenze, aby pro ně recenze byla snadnější. Ten druhý cíl je, aby byly zároveň ty recenze kvalitnější a pro čtenáře, když vybírají produkt, byly hodnotnější. Další možností, jak zákazníkovi říct, tenhle produkt je kvalitní, tak jsou produktové ocenění. Jeden typ je produkt roku, je to svým způsobem soutěž, kterou vyhlačuje Heureka jednou ročně a sleduje nejprodávanější produkty na trhu. Ikonky si můžete stáhnout ke svým produktům v internetovém obchodě, ale není to samozřejmě jenom produkt roku. Jsou to ocenění D-testu, prestižních časopisů. Ten cíl je jednoduchý. Snažit se zákazníka podpořit v tom, že daný produkt je kvalitní. Nevím, potřebuji poradit.
Poradí mi někdo? Asi ne. Ta rada u těch zákazníků je potřeba mít kvalitní zákaznický servis. Zákazník, i když máte kvalitní popisky, máte všechny informace na webu, stejně kolikrát potřebuje poradit, jestli ten produkt je vhodný pro to nebo pro to. Myslím si, že v tomhle je síla specializovaných shopů, že ty produkty znají a jsou schopní zákazníkům poradit. Určitě dobrá věc jsou poradny v rámci vašeho online obchodu, kdy můžete nechat klást dotazy své zákazníky, stejně tak to máme na Heuréce, kde v rámci poradny odpovídají následně i jiní zákazníci nebo případně internetové obchody. V rámci odpovídání dotazů v poradnách na Heuréce můžete i vybudovat nějakou svou image specialisty, že rozumíte těm daným produktům a můžete tím podpořit ten svůj biznis. Máte ještě takových pár tipů, jak zákazníkovi trošku pomoct a jako třeba i nenaštvat. Jak ho nenaštvat? Uvádějte ceny, včetně DPH, včetně recyklačních poplatků. Ještě to občas narazím, že to je jaký nešvar, neuvádím shopy ceny, včetně DPH, recyklační poplatky jsou někde schovaný a dávají to v rámci objednávkového procesu. Tím si toho zákazníka jedině naštvete a reálně riskujete, že ho ztratíte úplně. Cross-sell. Myslím si, že v tomhle pohledu český internetový obchody minimálně ty větší udělali velký kus práce. Když prodávám brusle, nabídnu chrániče talentovaným jedincům, jako jsem já i páteřák. Když prodávám notebooky, nabídnu antivir, nabídnu brašnu o té velikosti, co si kupuju notebook. Myslím si, že v tomhle smyslu udělali české internetové obchody relativně velký kus práce. Co určitě zvažte, jsou alternativy. V okamžiku, kdy si zákazník nevybere produkt, na kterém aktuálně je, nabídněte mu další variantu. Něco, co je v cenové hladině toho daného produktu. Můžete zkusit i nějaký upsell, že zkusíte nabídnout produkt, který je třeba něco kvalitnější za něco málo více peněz. Další nešvar skladové dostupnosti nebo uvádění dostupnosti produktů. Radši doporučuji, uveďte, že odesíláte do 3 dnů, do týdne. Neříkejte skladem v e-shopu, kdy zákazník má pocit, že to budete expedovat ještě ten den nebo následující pracovní den. Zákazník vám to odpustí u produktu, ale neodpustí vám, když mu lžete. Což jde vidět pak i v recenzích na ty obchody, kdy prostě ty zákazníci to vnímají hodně negativně. Oblečení versus harddisky. Zamyslete se nad tím, co prodáváte. Co potřebuje zákazník k tomu, aby koupil daný produkt. Něco jiného potřebuje, když kupuju oblečení, něco jiného potřebuju, když kupuju pevný disk. Nepřizpůsobujte sortiment svému webu, ale web svému sortimentu. A pozor na ty informace, které u těch produktů uvádíte. Je potřeba to mít kvalitní popisky, zase nelhat zákazníkovi. Jak se chová zákazník při výběru shopu, ve kterém nakoupí? Zase z našeho průzkumu vyplývá, že tím hlavním důvodem, nebo co rozhoduje, je vlastní zkušenost s obchodem, která přečela i samotnou cenu zboží. Byl to dotaz, kdy jsme zákazníkům dali možnost, nebo uživatelům 7 odpovědí, vznikly z toho nějaké průměrné známky. Co roste výrazným způsobem, je podíl při rozhodování recenzí a zkušeností ostatních nakupujících. Mezi určitě těmi zásadními důvody, co rozhoduje, také i doba dodání zboží. Kde vyhledávají obchody, tak tady už porovnávače předčili vyhledávače. Porovnávače využívá dle našeho průzkumu 44% nakupujících, vyhledávače 30%, v oblíbených obchodech hledá produkt 17%. Co tady zákazník chce? Chce bezpečný a spolehlivý nákup. Není to tady jenom o té ceně, ale radši koupí produkt dražší s jistotou, že bude vše v pořádku. V rámci Heuréky jsme spustili projekt Ověřeno zákazníky, kdy internetové obchody hodnotí skuteční nakupující, což je výborná zpětná vazba. Jak pro ten obchod samotný, poznáte, kde máte slabý místa, kde se můžete zlepšit a celkově vás to může posouvat dál. Samozřejmě je to výborná zpětná vazba a vodítko i pro ostatní nakupující.
Určitě se nevyvarujete chyb, nikdo není úplně dokonalý, může se stát chyba v rámci procesu té objednávky nebo expedice. Když vám zákazník dá negativní recenzi, přiznejte chybu, komunikujte se zákazníkem, najděte řešení a ostatní informujte o tom, co jste udělali pro to, aby se třeba tohle neopakovalo. Nestrkejte hlavu do písku. Na základě ověřeného zákazníky Heureka vyhlašuje Shop roku, kdy máme dvě takové kategorie, nebo cena kvality a cena popularity. Cena kvality vychází vyloženě z hodnocení v rámci programu ověřeného zákazníky. Internetové obchody mohou tohle ovlivnit pouze kvalitní prací. Pak je tady cena popularity, kdy internetové obchody můžou poprosit své zákazníky, aby pro ně hlasovali. Zase pro vítěze nebo i finalisty téhle soutěže určitě skvělá věc umístit takovéhle logo na své stránky, je to podobné jako u produktů. Vy tím říkáte, tady se nemusíte bát nakupovat, jsme kvalitní prověřený obchod. Cenově výhodná nabídka. Nebudu vám říkat, že to není o ceně. Určitě cena důležitá je. Tady můžete vidět jeden z produktů na Heuréce. Tam číslo pouze 42 nabídek. U mobilních telefonů to může být i 150, u parfémů klidně 100. Takže ta orientace toho zákazníka je poměrně složitá. My se zákazníkům snažíme na Heuréce pomoct. Máme tady takzvaný oranžový box, kdy doporučujeme kvalitní obchody. Do tohoto oranžového boxu se dostávají pouze obchody s certifikátem ověřeno zákazníky, nikdy se tam nedostane e-shop, který by nebyl prověřený. Vstupuje do toho hodnocení obchodu, cena zboží, dostupnost. Plus internetové obchody, které mají ověřeno, mohou ovlivnit zobrazení v tomto boxu výšší ceny za propad. 2/3 všech kliků z Heuréky jde z této pozice, nebo z těchto 3 pozic. I když pod tím jsou levnější nabídky, které nejsou třeba tak od ověřených obchodů, tohle se tvoří 2/3 všech kliků. Už o tom dneska byla řeč, multichannel prolínání onlineu a offlineu. To znamená, myslím, že jsme byli ve fázi dřív, že zákazník vybral offline a nakoupil online. Osobně teď vnímám u těch internetových zákazníků tu druhou verzi, kdy vyberu a nakoupím online, ale vyzvednu offline. Co si myslím, že je možný v rámci nějakého dalšího prolínání, tak budu vybírat online, ale nakupovat offline. A já si myslím, že zásadní je ještě víc prolnout ty světy a nastoupit cestu sjednocení cen na kamenné pobočce i v tom online. Myslím si, že nemusíte sjednocovat ceny ve smyslu, že musíte být vždycky nejlevnější na tom internetu. Radši mějte sjednocené ceny, buďte o něco dražší na internetu, ale nenuďte zákazníka přemýšlet, kde si to má koupit. Když k vám přijde, jak mu budete vysvětlovat, že tahle pračka stojí 15 000 na kamenné pobočce a na internetu 13 000. Maximálně se o tím naštvete. Radši udělejte nějakou střední cestu a ty ceny sjednocujte a využijte té příležitosti, kdy můžete ty zákazníky tahat z toho online i na tu pobočku a tam s tím zákazníkem líp pracovat, nabídnout mu další produkt, další servis. Myslím si, že tohle je celkem cesta, kudy ten svět e-commerce bude vyvíjet. S tím souvisí i ten trend osobních odběrů, kdy zákazníci, je to jedna z nejžádanějších služeb osobní odběr. Z našeho průzkumu v minulém roce vyplývá, že v posledních 12 měsících využilo osobního odběru 53% nakupujících. Když jsme se zeptali na otázku, zda by využili osobního odběru, pokud by byl v blízkosti jejich okolí pobočka, tak 92% zákazníků uváděla, že ano. Já tím neříkám, že všech 92% zákazníků by ve finále ten osobní odběr využili. Ale i tak je to číslo, které vám říká, jak moc je osobní odběr žádaný. S tím souvisí i náš postoj na Heuréce, kdy se těm uživatelům snažíme víc vstříc, snažíme se jim pomoct, ukázat jim tu jejich lokalitu. Na základě IP adresy nebo povolené geolokace zjistíme, kde se zákazník nachází a ještě na ten oranžový box umístíme nejlepší nabídku v obchodech poblíž. Sem se dostávají internetové obchody, které mají tedy buď to své vlastní pobočky, nebo využívají externí výdejní místa
a mají zavedený tzv. Dostupnostní feed, který nám říkají aktuální dostupnost na pobočce, případně nám řeknou, že na tom výdejním místě to bude třeba druhý den k dispozici. Takhle pak vypadá detail těch obchodů poblíž. Vstupují tam i offline obchody, zpracováváme letáky, můžete tady vidět makro. Což si zase myslím, že my jsme takový národ těch letákových akcí a čeští zákazníci na to celkem slyší, takže zase je to nějaká snaha těm uživatelům říct aktuálně, jak ty produkty můžou zakoupit. Zajímavé je, že právě ty nabídky z letáků, tak většina z nich se pohybuje na té nejnižší ceně i z těch internetových obchodů. No, to znamená, už jsou pryč ty doby, kdy jste dostali leták, nebo ve většině případů, podívali jste se na ty úžasné ceny, jak jsou přeškrtnutý ty původní a pak jste si to zadali na internet a zjistili jste, že online to nakoupíte o 2000 levněji. Teď už se ty ceny hodně přiblížily, takže akční nabídky jsou opravdu akční nabídky od těch kamenných řetězců. My na to máme pak i speciální stránku, kde vyloženě vypisujeme nabídky z offline. Co rozhoduje, nebo co může taky rozhodovat, co vám může pomoct toho zákazníka přesvědčit o tom, aby nakoupil u vás? Myslím, že vy byste těm zákazníkům měli dát určitou svobodu. Svobodu v možnostech dopravy, jestli máte vlastní výdejní místa nebo využíváte třeba služby externích výdejních míst, je to určitý typ toho, dejte tomu zákazníkovi tu možnost rozhodnout se, nenabízejte mu třeba jen poštu nebo jen PPL, ať si sám rozhodne, co mu nejvíc vyhovuje. Pokud máte možnost, využívejte i kurýrní služby nebo messengery, kdy máte dodání ještě dnes. To jsou prvky, které mohou ovlivňovat to, jestli nakoupí v finále u vás. To samé i doplňkové služby, vážně v tuhle chvíli spíš u těch elektroshopů, kdy můžete nabídnout odvoz starých spotřebičů, večerní rozvozy, instalaci zboží, vynesení do patra. Zase může to být ten stupínek, proč nakoupí nakonec u vás. V neposlední řadě jsou to platby. Zase svobodu. Nabízejte dobírku, nabízejte platbu předem, umožněte zákazníkům, když je to relevantní splátkový prodej, nabídněte jim i online platby. Můžete využívat systémy PayU, které integrují více platebních možností online do jednoho řešení. Že má ráda, dejte těm zákazníkům svobodu, ať se můžou vybrat podle svého nejlepšího vědomí, svědomí a uvidíte. Tak jo, tak děkuji za pozornost a pak se mě můžete klidně ptát na cokoliv.